Tohle auto za mnou je nový Focus RS, jedno z nejočekávanějších sportovních aut letošního roku. Hodně se o něm napsalo, takže určitě víte, že má pohon pouze přední nápravy, i když se spekulovalo o pohonu 4x4, a má výkon více než 300 koňských sil. Když tomu připočtete ještě 440 Nm točivého momentu, tak je zřejmé, že přední kola takovouhle porci výkonu nemůžou zvládnout. A nebo že by vše bylo úplně jinak. Víceméně ano, Focus RS má až neuvěřitelnou přilnavost. A i když má poháněna pouze přední kola, jízdní vlastnosti již jsou špičkové. Skvělé je, že nechybí ani mechanický samosvorný diferenciál. Problém u výkonných aut s předním pohonem je ten, že cítíte přenos výkonu do řízení. A Fordu se téměř zázračně podařilo tento nešvar eliminovat.